Ještě jednou ahoj rybáři. Kilový bledský zířák. Nádherná ryba. Tak jo. Budeme pustit a budeme makat dál. Ahoj, rybáři. Máme tu nádherný souboj v hloubce, otáhne do hloubky. V té hloubce mi dal co proto. Bere to, měli jsme úspěšnou noc, samý veliký ryby. Prou před sebou, že jestli to takhle bude pokračovat dál, tak... Ahoj, rybáři, série pokračuje. Další monstrozním šupíkem. Nádherná ryba. Obrovský souboj. Pomalej záběr. Ryba. Tak jo. Obrovský starý šupin. A jdou pryč z toho stínu, jo? Jo, dobrý, nemáš to tam. Krásná ryba. Čo poleju, jo? Juja, pojďme polej. To byl souboj neskutečný. Stará ryba, obrovská. Obrovskou radost. To pěkný? Bomba. Tak ho pustíme. Pustíme ho. Jdi pryč ze stínu. Není stínu. Tak ho pustíme. Teď vám ukážu prvního šupíka z dublu. Krásná ryba. Nádherný. Krásná vysoká ryba. Nádherný šupík. Mám radost, obrovskou. To je kapřík.